Barca ničí jednoho soupeře za druhým, Real Madrid dostává mezi tím penalty za fauly u rohového praporku. Arsenal je zase jediný tým, který dostává červené karty za zdržování, no a Slavia zesměšnila Plzeň. Dámy a pánové, je tady další reakce na fotbalové novinky. Primárně se tedy zaměříme na zápas Manchester City s Arsenalem, samozřejmě mrkneme i na českou ligu, kde Sparta třeba porazila Budějovice v obou zápasech, by the way, červená karta. No, k tomu se ještě dostaneme, projdeme si i zbytek Premier League a samozřejmě taky laligový zápasy Realu Madrid s Barcelonou, no a taktéž i Slávie, která, jak jsem říkal v úvodu, porazila Plzeň 3-0. Takže dneska reakce na výsledky, ale máme tam i nějaký videa, různý momenty z těch zápasů, na který se podíváme, třeba u Realu faul na Endrika, už jste ho asi viděli, řekneme si k tomu můj názor a tak dále. Takže lajkuj, sdílej, odebírej pro další fotbalový obsah, nezapomeň samozřejmě video dokoukat až do konce, no a hoši, my už jdeme na to. Začneme v pátek, kde tady mám jenom jednu zajímavou věc, jeden zajímavý výsledek, a to Nice, který porazilo Saint-Étienne 8-0. Kámo, co reálně se stalo v tomhle zápase? Já jsem si toho teda doteď nevšim. Až když jsem šel točit tohleto video, tak jsem si říkal, kámo, počkat, cože? 8-0 je docela brutální. A jako reálně tady, jo, tam hraje Youssoufa Moukoko. OK, tak to jsem třeba jako zapomněl úplně, že tady ten borec vlastně přestoupil. Je tady napsaný, že mu je 19 let, podle mě mu je 38, si myslím, že borec ukradl trošičku vůle rodný list. Každopádně, teď já si samozřejmě srandu, když tak, každopádně 8-0 je brutál. No a Saint-Étienne, jeden z nejtradičnějších francouzských klubů, dostal docela přes držku, jak se říká. Každopádně, my jdeme na sobotu, kde Chelsea porazila West Ham 3-0, dva góly dal Nicolas Jackson. A navíc si připsal i asistenci, takže man of the match, výkon od něho absolutně neodiskutovatelný, oba dva góly navíc celkem pěkný, takže Jackson určitě plusový body, no a u fanoušků Chelsea myslím si, že se docela začíná zvedat jeho reputace, protože v letošní sezóně má 4 plus 2 za 5 zápasů, to jsou jako extrémně dobrý čísla a má zatím víc bodů než zápasů, jestli tohle to udrží, tak reálně bude na konci sezóny patřit mezi nejlepší hroťáky na světě. Ono ostatně o tom, že on má talent a potenciál do budoucna, si myslím, že asi věděl jako všichni. Otázkou je, jestli on ho dokáže naplnit. Já už jsem o tom mluvil před rokem, když byl brutálně disovaný a nenáviděný, obzvlášť fanoušky Chelsea, což jako chápu, že Jackson to ale v sobě má a že prostě když dostane správný support od svého týmu a bude to mít v hlavě v pořádku srovnaný, takže prostě ty góly dávat bude a to se teď děje. Tak uvidíme, jestli mu to vydrží. Cole Palmer se jinak dokázal prosadit, 22letý ofenzivní hráč Chelsea si připsal branku, je to jeho druhá v téhle sezóně, ten na tom je úplně stejně jako Jackson, akorát obráceně, takže má 4 asistence na góly a právě 2 góly místo 4 asistencí, takže i Cole Palmer, který zatím v letošní sezóně podle mě vlastně nemá žádný hype, tak má ale dobrý čísla, no možná už se to od něj tak nějak trošku očekává. Jadon Sancho si opět připsal asistenci, takže i on určitě může být spokojený, no ale jinak extrémně dobrý match rating měl Robert Sanchez, který koukám měl 7 zákroků, kámo, tak to je jako hodně na golmana opravdu. No a West Ham tím pádem šance očividně měl, akorát je nedokázali proměnit. Každopádně Chelsea si připisuje teda 3 body tady z toho zápasu. Aston Villa vyhrála 3-1 nad Wolves, kdo dával góly, Watkins konca, Duran opět se prosadil, OK, takže Wolves tentokrát bez bodu. No a máme tady Fulham, který vyhrál 3-1 nad Newcastlem, cože, kámo, jak se tohle stalo, tak to bych upřímně řečeno nečekal. Smith Rowe dával gól, stejně tak Nelson, takže je takový Arsenal Bčko trošičku. I Wobby navíc asistence a man of the match, což je další hráč, který byl v Arsenalu, kámo. Tak to je docela extrém, ty vole, neříkám nic. No ale Fulham 3 bodíky a pro Newcastle komplikace. Protože jestli Newcastle letos chce hrát o top 4, tak takhle prohrávat určitě nemůže. Liverpool ten si naopak poradil v klidu s Bournemouthem 3-0, dva góly dával Luis Diaz, jednou se prosadil opět Darwin Núñez, který taky v letošní sezóně nějaký ty čísla má. Jo, tak nemá, kámo, počkat, cože? Já myslel, že už dával góly Darwin Núñez, nebo to bylo možná, tak teď, kámo, tak teď mám totální zásek, cože? Darwin Núñez, myslel jsem si, že dával gól v minulém kole. Nebo jakoby ne v tom snotting, cože? On nedával, jo. Nebo to bylo z offsideu někde, teďko nevím, možná to mi když tak napište do komentářů. Ale je to jeho první gol actually, takže to jsem se docela pomýlil, bratře. No a byl to právě Luis Diaz, který si připsal 2 branky, takže ten je hvězdou utkání. Jinak Trent Alexander-Arnold má asistenci a ohledně něho tady máme by the way zajímavou novinku, protože on prohlásil, že řekl Arnemu Slotovi, že chce být jeden z těch obránců, proti kterýmu nikdo nechce hrát v Evropě. No a pak ale řekl tady tuhle větu, která za mě je dost zarážející a z pohledu fanouška Liverpoolu by mi jako až skoro vadila.
řekl, že je to jako osvěžující mít trenéra, který ti jako pomůže a poradí ti, jak být lepší. Což z toho mě vyplývá, nevím jak vám, ale z té věty mě vyplývá, že Jürgen Klopp tohle pro Trenta očividně jako nebyl. A jako kopnout si takhle do Kloppa zpětně, nevím, jestli je úplně něco, co bychom asi čekali, jako za mě docela překvapivý. A Trent skoro mi až přijde, že jak kdyby vnitřně nesnášel Kloppa, protože jinak se nedokážu představit, proč by řekl takovouhle zvětu. Navíc to byl právě Klopp, který Trenta vytáhnul, pokud se nepletu, do A týmu Liverpoolu a vlastně mu umožnil mít takovou kariéru, jakou teď má. No nevím, Trent má v poslední době velmi zajímavý vyjádření, řekl, že by chtěl být kapitánem Liverpoolu, ale zároveň, že by chtěl vyhrávat hodně trofejí. Což asi Liverpool si přiznejme, že jako nevím, jestli úplně bude vyhrávat trofeje. Myslím si, že na Premier League to bude mít hodně náročný. V Lize mistrů, tak tam to má náročný úplně každý. No a zbytek těch trofejí je zase celkem irrelevantní, takže nevím, jak teďkon to myslel Trent a jaká bude jeho budoucnost, ale tahle hláška nebo ten jeho výrok mi přišel velmi zarážející teda. Každopádně my už se posunujeme dál, Tottenham vyhrál 3-1, takže tentokrát 3 jednoduchý body pro Tottenham. Solanke se prosadil, věděl jsem, že Postekoglu ho bránil na jedný z tiskových konferencí, no a právě Solanke rovnou skoroval. Heung-Minson 2 Ačka, velmi solidní od Sonalda. No a United pouze remizoval s Crystal Palace 0-0, takže další ztracený body z pohledu Manchester United, který byl lepší v tomhle zápase, ale nestačilo to. 5 velkých šancí versus 3 a stejně to bylo 0-0, takže 8 velkých šancí nedali celkově oba dva týmy dohromady. To je celkem extrém. No a tím pádem z Premier League máme hotovo ze soboty. Mrkneme ještě na neděli, pak se přesuneme do České ligy a na Španělskou samozřejmě, což jsou hlavní ty tři soutěže, které já vždycky tady probírám. No a v Premier League Brighton Nottingham 2-2, to nás moc nezajímá. Mrvrhneme se totiž rovnou na ten nejdůležitější zápas víkendu a asi zápas, na který všichni fanoušci fotbalu se chtěli dívat nejvíc. Manchester City Arsenal 2-2, ale byl to ve finále zápas, ve kterém se asi nebude nejvíc mluvit o nějakých gólech nebo hezkých akcích. Spíš jako o rozhodčím, který obrovsky ovlivnil to utkání červenou kartou pro Trossarda. Právě po téhle červený se Arsenal stáhnul do brutálního bloku a ve druhém poločase víceméně nevylezl z vlastní poloviny. Jestli ta červená karta byla nebo ne, na co se podíváme za chvilku, za mě osobně je to minimálně extrémně, ale opravdu extrémně přísná červená, ale mrkneme ještě za chvilku na nějaký vyjádření a nějaký videa k tomu. Každopádně k čemu bych se chtěl pověnovat nejdřív a co bych hlavně chtěl zmínit, aby to tady nezapadlo, to je gol Calafioriho, který byl naprosto fantastický, levačkou obalený odsud na zadní tyč, to jako obránce, aby levou nohou trefil gol odsud na zadní, to jsem snad v životě neviděl, kámo, to je absolutní unikát. XG 0,02, kámo. Takže týpek, kdyby vystřelil 100krát, tak by z toho dal průměrně 2 góly ze 100 střel a jeden z těch gólů byl právě teď proti City, takže absolutně neuvěřitelná branka. A Calafiori, který u toho prvního gólu Manchesteru City trošičku zaspal při bránění Savinha, který si právě připsal asistenci na Haalanda, tak to hnedka o pár minut později splatil naprosto fantastickou brankou, takže tohle je určitě plus. Jinak se zranil Rodri, který musel střídat, už na začátku tam měl nějaký problémy, pak se zranil a vypadá to s ním bledě. Uvidíme, na jak dlouho si Manchester City bude muset poradit bez něho, ale je to obrovsky jako klíčová postava pro tým Pepa Guardioli, bez který to samozřejmě bude o dost těžší, takže Rodri out, nahradil ho Kovačič, pokud se nepletu, je to tak. Jinak Haaland se konečně prosadil v nějakém větším zápase, měl tentokrát 6 střeleckých pokusů, dal jenom jeden gol, který byl ale opravdu hezký. Velmi dobrý i náběh, i samozřejmě přihrávka od Savinha, který se mně osobně hodně líbí, musím říct. Savinho jako velmi sympatický hráč, na to, že mu je 20 let, tak očividně má obrovský potenciál. A trošku mi připomíná Leroye Saného, ještě když hrával za Manchester City. Kdo si ho pamatujete ještě z dob City, tak schválně můžete napsat, jestli si myslíte, že to je přesný přirovnání nebo ne. Kyle Walker v obraně samozřejmě nastoupil docela, myslím, nevím si poprvý v základu letos, myslím si, že skoro jo, ne po druhý, 3 zápasy naskočil, 2 hrál teda v základu, což není úplně moc, no a měl tam velký problém u bránění rohu, na to se podíváme za chviličku. Každopádně výsledek 2-2 spíš asi samozřejmě hraje do karet Manchester City, ačkoliv je to domácí zápas, takže určitě Citizens chtěli vyhrát, no a obzvlášť, když hraješ jako 45 minut do 10, tak bys asi měl být schopný zvítězit.
No asi ty můžou být rádi za tu remízu, protože až v samotném závěru v 97. minutě srovnával střídající John Stones, jo, takže docela velký štěstí pro City, že vůbec uhráli tu výhru, ale samozřejmě my se budeme bavit primárně o tom, o té Trossardovi červený a o tom, co dělal rozhodčí Michael Oliver, který v tomhle zápase předvedl velmi, velmi pofidérní výkon. A jinak, by the way, ještě jedna velmi zajímavá věc. Kai Havertz v tomhle zápase nedokončil ani jednu úspěšnou přihrávku, kámo, doslova nula. Nula úspěšných přihrávek. Myslím si, že je to nějak po 7 letech nebo něco takového, co se tohleto v Premier League stalo. A jako odehrát zápas 90 minut, aniž bys dokončil jednu jedinou přihrávku, to chce docela respekt, kámo, to je docela brutální. Reálně měl prostě týpek víc střel na bránu než přihrávek. To jsem snad v životě neviděl, ty vole. Tady už to máme oficiálně i potvrzený. Opravdu za posledních 7 Premier League sezon se tohle nestalo a Kai Havertz se tak zapsal do knihy rekordů asi trošku jiným způsobem, než by rád. Každopádně, teď už se pojďme podívat na velmi zajímavý fakty ohledně Michaela Olivera, který samozřejmě jsou tady z Twitteru, takže nejsem si úplně 100% jistý, jestli jsou všechny legit a jestli jsou všechny jako 100% ověřený, ale minimálně si je přečteme a můžeme se na to podívat a něco si k tomu říct. Michael Oliver byl zaplacen, 20 000 liber dostal údajně, neboli zhruba nějakých 600 tisíc korun v roce 2023, aby se stal rozhodčím v zápase v Arabských Emirátech, který byl právě sponzorovaný nebo respektive zaplacený majitelem Manchesteru City. Kovačič unikl kontroverzní červené kartě minule, na to se podíváme, protože tohle je věc, kterou bych já extrémně chtěl připomenout a která je za mě asi nejdůležitější tady z těch bodů. Tady ten zbytek je takový jakoby OK, že tady dal Oliver míň karet Manchesteru City než komukoliv jinému, jakoby dobrý, ale na druhou stranu Manchester City hraje většinou na balonu, takže třeba dostávat žlutý karty z jejich pohledu se stává určitě míň než třeba, nevím, vole, u Nottinghamu, tak to celkem dává smysl. 11 penalt, to je takový stat jako vytažený z prdele, nevíme z kolik zápasů, nevíme, jestli ty penalty byly nebo ne, tohle za mě je nesmyslný, takový zase opět trošičku jako vymyšlený až, ačkoliv samozřejmě je to prostě faktická pravda, ale o ničem to spíš nevypovídá, bych řekl. No a tohle je taky zajímavý, že Oliver nikdy nedal červenou kartu proti Manchesteru City, což opět jakoby nevíme, jestli tam byl nějaký přesný zákrok, kde ta červená měla být, kromě toho Kovačiče, který měl dostat podle mě skoro 2, kámo, v tom zápase reálně. Na to se teďkon podíváme, protože tady máme dokonce i video, kámo, který si můžeme pustit a já myslím, že si to asi pamatujete. Podívejte se, čistý, kámo, ale čistý zákrok na kotník, úplně netrefil míč ani Kovačič, absolutně, kámo, nesmyslný, že tohle nebyla přímá červená karta. Kovačič dostal žlutou, ale o chviličku později tam byl druhý zákrok, který tady už nemáme, tady je jenom ten na žlutou. O chvilku později byl hlavně druhý zákrok, kde Kovačič opět bez balónu na útoční půlce sestřelil soupeře a nedostal druhou žlutou. Tohle se, přátelé, stalo na jaře roku 2024, pokud se nepletu, právě v zápase mezi Manchesterem City a Arsenalem. Mám takový pocit, že to bylo na jaře. No a nechci teďkon znít nějak jako tady konspiračně, jo. Ale upřímně řečeno, když si vezmeš tady toho rozhodčího, který za tohle nevyloučil Kovačiče ve 20. minutě nebo ve 30. v tom minulém utkání a teďkon dal červenou kartu Trossardovi za to, že odkopl balon po odpískání, kámo, to prostě strašně nesedí, já si nemůžu pomoct, to fakt strašně nesedí. A jako jasně, teďkon se ten rozhodčí nemůže rozhodovat podle toho, že před půl rokem rozhodl nějak, aby to teďkon kompenzoval. Jasně to ne, ale jenom když se na to podíváš jako zpětně a řekneš si, kámo, jako co ho motivovalo tehdy za tohle nedat červenou versus teďkon za odkopnutí míče doslova, což jako není žádný super prohřešek, ačkoliv letos se to má trestat víc, o tom samozřejmě víme, tak stejně prostě nedává to smysl, reálně to nedává smysl. Navíc Trossard ten míč jako odkopl, ne jako třeba, že by odkopl 5 sekund po tom, co se písknul, ale je to zhruba nějaká vteřina a půl mezi tím písknutím a kopem do míče. Určitě to Trossard mohl zastavit, nemusel kopnout, to jako neříkám, ale na druhou stranu nebylo to úplně jako brutálně evidentní, že by nahul balon do prdele po 5 sekundách, co už se nehrálo, tam jakoby je jasná žlutá. Nevím, no, za mě velmi pofidérní rozhodnutí Michaela Olivera. No a upřímně řečeno, já docela teda souhlasím s tím, že on patří mezi ty lepší rozhodčí světově i v Premier League, ale tady to mi přišlo fakt mimo. Extrémně to ovlivnilo zápas a hlavně, kámo, hlavně
proč je Arsenal jediný tým, který za tohle je postihovaný? Jakože reálně prostě Declan Rice nedávno dostal za posunutí balonu o 10 cm taky červenou, že jo? Teďko je to zase Trossard, kámo, jako reálně těch hráčů, který tohle to dělají, je strašně moc a stejně jako u toho Rice, kdy v prvním poločase nastala podobná situace u týmu soupeře, kdy nedostali druhou žlutou nebo červenou, nebo ani vlastně tu žlutou jako takovou, tak teď nastalo něco podobného, kdy právě Doku kopnul do balónu, já jsem to tady sdílel u sebe na profilu, jestli se to ještě nevymazalo, tak se na to můžeme podívat. Obávám se, že jo, ale jo, je to tady, kdy Doku právě posunuje ten balón, jo. Doku posunuje ten balón a jakoby jasně, bavíme se o tom, že přímák se měl rozehrávat odsud, takže Doku tam jakoby přihrává ten balón, ale upřímně řečeno, na druhou stranu, jestli se teda budeme striktně držet pravidel a budeme se tady o tom hádat, tak podle mě Doku nemá co kopat do toho míče, i kdyby ho chtěl jakoby podat, což je otázka, protože tady na tom klipu teda není ani nikdo jiný vidět, jo, že by ho tam jako podával. A jestli ho tam nepodával a jenom ho tam kopnul, to podle mě není práce Doku asi, upřímně řečeno, myslím, ale nejsem si teďko jistý, upřímně nevím, pravidla jsem samozřejmě nečet do poslední tečky, takže takhle z toho úplně posuzovat nemůžu, jenom mi to prostě přijde divný, jo, že tohle se stane v tom stejném zápase a zase se bavíme o tom, že ta konzistence těch rozhodnutí je prostě hrozně divná, když se ještě vzpomenete, že ten stejný rozhodčí v tom stejném zápase Kovačičovi nedal červenou ve chvíli, kdy měl reálně dostat dvě. Protože tam reálně byli, jenom během první půle najdete dva zákroky na žlutou a jeden na čistou červenou. Tak jako kámo, kde žiješ? Prostě co to je? Jako reálně, v nejlepší lize na světě se dějou takovýhle věci. To podle mě hrozně škodí tomu fotbalu a je to škoda prostě. Tady máme ještě brečícího Bernarda Silvu v rozhovoru, což mi přijde ale absolutně zbytečný. Vůbec nechápu, proč to ten týpek dělá. Bavíme se teda o hráči, který za poslední roky vyhrál prakticky všechno ve fotbale a já třeba osobně ho mám opravdu rád, jakože musím říct, že Bernardo Silva patří mezi moje nejoblíbenější hráče, extrémně unikátní fotbalista, ale kámo, co to tady japuje? Co to bro japuje reálně? Mluví tady o tom, že se jim zranil hráč, samozřejmě mluví o Rodrym, potom co ho dvakrát poslali k zemi, gratuluju kámo, a co, jakoby to se ve fotbale děje celkem normálně, že prostě někdo někoho fauluje a někdo se zraní, vole, tak to jako by třeba takový Ansu Fati mohl celkem vyprávět, si myslím, nebo Lionel Messi, kolikrát ho někdo skopnul, Hazard, Neymar a tak dále. Jasně, můžeš se bavit o tom, že jestli ho chtěli zranit jako schválně, takže je to nesportovní, to ti ale nikdo nedokáže, je otázka, jestli tak bylo a podle mě teda Rodri do toho zápasu šel s nějakým zdravotním problémem, to vypadalo už, protože už na začátku to vypadalo, že má problémy, takže úplně nevím, no, úplně nevím, jak tohleto Bernardo Silva myslel, myslím si, že to je spíš takový jako trošičku ublížený vyjádření, ale co je úplně ultra ubrečený, je tady tohleto, první gól. Rozhodčí si zavolal našeho kapitána a potom mu nedovolil vrátit se do své pozice. Doslova, kámo, když se podíváš tady, tak v tuhle chvíli, kdy rozehrává se ten volný přímý kop, tak Kyle Walker je tady. Jako nevím, kde konkrétně by měl být, protože když se podíváš na druhou stranu, levej back je přímo u stopera, tady je pravý back přímo u stopera. Já absolutně nevidím žádný problém. Prostě kámo, tohle je čistý brečení a je to lež, hlavně je to v první řadě lež, takže nerozumím tomu upřímně, no a brečel na to i Pep Guardiola, což za mě je extrémně nesympatický a jak mám rád jak Pepa Guardiolu, tak Bernarda Silvu, tady jako reálně je to fakt ubrečený jako kráva, jsou to fakt plačky, jako totální, ale úplně zbytečně kámo, vůbec nechápu, proč tady tohle to dělají a tohle je ultra, ale ultra hnus už jako. Druhý gól, že jejich obvyklý blok našeho golmana povolen rozhodčím. Well, no fucking shit, ty vole, že to povolí, když to doslova není faul. Kámo, týpek stojí vedle brankáře, tam je reálně není žádný faul. On si tam stoupne, Arsenal to hraje extrémně chytře. Našli prostě systém, kterým dávají góly z rohu pořád. A jejich rohy jsou extrémně nebezpečný, protože dva hráči si ze zadní tyče seběhnou kolem gólmana a prostě stojí u něj. A jako, já Bernardo nevím, kámo, jestli jsi někdy četl pravidla, ale to, že někdo někde stojí, není kurva faul do prdele. Jo, to prostě jako není o čem. Kdyby do něj strčili nebo něco, OK, ale nic takového se tam neděje. A ten gólman není nějak chráněný, že bys jako nesměl se ho dotknout nebo něco takového. Ne, kámo, nic takového v pravidlech napsaný není, takže tohle prostě je úplně legitimní play, to, že ty brečíš, že to nejste schopný ubránit a jak dementi ve čtyřech hráčích stojíte na přední tyči, vole. Haaland, kámo, tam stojí na přední
teď je nejlepší hlavičkář San Manchester City s dalšíma třema hráčema, když tam doslova ani jeden hráč Arsenalu nenabíhá, to je váš kurva problém a ne problém rozhodčího, takže vole, ty píčo, tady tohle to říct můj hráč, kámo, kdybych byl trenér, bych byl úplně nasranej. A jak říkám, mám rád Bernarda Silvu, nefandil jsem Arsenalu, nefandím Manchester City, mám rád Pepa Guardiolu, kámo, uznávám ty hráče, ale kurva, proč brečíš, ty vole? Tohle je vyjádření jak Erik ten Hák na minulý tiskovce, který jsem byl, vole, na premiéry, kámo, když borec 10 minut odpovídal na otázky a 10 minut v kuse brečel na rozhodčího nebo na novináře nebo na to, že má zraněný hráče. Kurva, nebreč, ty vole. Dělej svoji práci tak, jak ji máš dělat, a když něco posereš, tak si na to postav a řekni OK, posrali jsme to. Jakože tohle brečení je úplně navíc a Bernardovi bych za tohle nafackoval, jako tohle je fakt úplně mimo za mě. Pak tady máme ještě klip toho gólu a potom, co udělal Erling Haaland, který vzal balón a hodil ho do hlavy Gabriela, který si v tu chvíli dával dres přes hlavu. To je extrémně vtipný, kámo. A jakože úplně sportovní to taky není. Jestli se tady někdo chce bavit o sportovním chování z Manchester City, tak tohle mi teda sportovní taky nepřišlo. Plus Erling Haaland tam po zápase jako brutálně sprostě nadával i některým dalším hráčům, vyhlásil tam nějakého střídajícího nováčka z Arsenalu, řval tam i na Gabriela Jesuse, i na Gabriela sprostě. Takže Haaland zrovna tady v tom zápase určitě pochválit nejde z nějakého sportovního pohledu, ale tohle je prostě vtipný, kámo, nemůžeš na to říct nic. Gabriel řekl, že čeká na Haalanda na svém domácím hřišti, jakože myšleno samozřejmě na hřišti Arsenalu, což jakoby asi se mu nemůže nikdo divit, ale tohle je prostě funny, kámo, to nemůžu říct, že ne. Tady máte ještě tak další brečení Bernarda Silvy, který si ještě do Arsenalu kopnul ve srovnání s Liverpoolem, který za mě je úplně mimo, jako nerozumím vůbec tomu, co to srovnání vlastně má za smysl. A tady ještě v posledním, kdy on teda mluví o Premier League titulu a o Lize mistrů titulu, že Arsenal ho nevyhrál, že nevyhrál Ligu mistrů. A tady mimochodem je teda napsaný úplně nesmysl, protože Arsenal Premier League titulu vyhrál podle mě víc než Liverpool, si myslím i, takže nevím, jestli Bernardo zapomněl na dějepis, nebo jestli to jenom prostě špatně tady zkrácená ta jeho věta, těžko říct. Tak jako tak, tady ta poslední věta, že Liverpool vždycky šel do toho zápasu se City s tím, že chtějí vyhrát a Arsenal ne, tím podle mě naráží teda na to jarní utkání City s Arsenalem, který skončil 0-0, nebo jakoby v zimě, když jsem tam byl já na tom zápase i, což chápu, na druhou stranu vlastně moc nerozumím upřímně řečeno tomu, co je na tom špatně, jo, jakože jestli ti stačí remíza, tak proč nehrát na remízu, a jestli tím naráží na tenhle zápas, kdy Arsenal hrál poločas v 10, že bránili, a co se jako čekal, ty vole, že budou v 10 útočit proti Manchester City, jakože já nevím, kámo, Bernardo se podle mě sfetoval před tím rozhovorem, nebo já fakt nevím, co ten týpek zablil za sračky, to je úplně neskutečný. Tolik tedy k zápasu City Arsenal, napište mi vaše názory, měl Trossard dostat červenou, kdo měl vyhrát, kdo si to zasloužil, co říkáte na Haalandovo chování, na Bernardovo brečení, Rodriho zranění, Calafioriho gól. Pište, jsem na to fakt zvědavej, co tady k tomuhle tomu řeknete. Sparta vyhrála 2-0, dámy a pánové, nad Budějovice má úplně v klidu výkon, pohlídaný, naprosto bez problému. Sparta mohla dát i víc branek, ovšem stejně tak mohli teda skorovat Budějovice, Vindal měl 3 zákroky a nutno říct, že velmi dobrý, takže Vindal tady z toho zápasu velká pochvala, z posledních 6 zápasů má 5 čistých kont, takže kritika na Vindala si myslím, že trošičku utišena tady z toho pohledu, obzvlášť teď v Budějovicích, opravdu 3 těžký zákroky, 3 zvládnul, takže dobrá práce. Červenou kartu viděl Ekpai, naprosto jasně zaslouženě, kdo si myslí, že to červená není, neměl by se vůbec ani na fotbal dívat, absolutní brutální loket na hlavu hráče a kdyby netrefil Rose nejdřív do ramena a pak až do hlavy, tak by ho reálně mohl i přizabít, jo? Mohl by fakt mu jako poškodit lebku a mohlo z toho být velmi nehezký zranění, takže je jedině dobře, že tam Rose měl díky bohu to rameno, který aspoň trošku zpomalilo ten pohyb loktu Ekpaje, ale jako takhle, aby šel hráč do souboje v české lize nebo jako v jakýmkoliv fotbalovém zápase, je úplně nesmyslný. Je správně, že dostal červenou a ačkoliv tam nebyl jako úmysl v tom, tak je tohle prostě nechutný zákrok a musel být potrestán. To, že ho VAR zkoumá 3 minuty, absolutně extrém, vůbec nevím, co tam jako kurva čekali. Naprosto jasná červená karta, absolutně vůbec tomu nerozumím, jako co se stalo. Když se bavíme o rozhodčích, dneska to bude ještě pokračovat, protože v sobotu byl zápas Slavie z Plzní, kde rozhodčí naprosto nepochopitelně pro mě neodpískal penaltu na Chytila, který, aspoň myslím, že to byl Chytil, který si naběhl před gólmana. No a právě gólman ho strhnul rukama. Celkem jednoznačně měl ruce přímo na jeho kopačce. Kontakt tam byl, jak se říká, byl to prostě jasný faul ve vápně, jasná penalta. Přibyl rozhodčí a ukazoval mu, ať vstává, že to prostě nic nebylo. Já nevím, kámo, tohle to bylo vidět na první pohled
a že ho musel opravit VAR, je za mě naprosto skandální. Pak tam byl zákrok v úvodu hnedka na Tomáše Choryho, myslím, který za mě penalta není, protože Chorý se skácel zemi k zemi jako velmi dobrovolně, ačkoliv samozřejmě byl přistrčen, ale za mě osobně tady ty zákroky se pískat prostě nemají, protože takových v tom vápně najdete za zápas prostě třeba 5-6 a byly by jedna penalta za druhou. To, že Chorý prostě to přihrál a chtěl vybojovat penaltu pro svůj tým, je naprosto jasný a vůbec mu to nemám za zlý, ale za mě tohle prostě penalta není. To, co potom předvedl asistent trenéra Zdeněk Houštecký, to, co jako řekl, to tady ani říkat nebudu, a jenom se prostě ukázalo, že tady tyhle ty lidi, jako je právě on, jsou ve fotbale za mě úplně navíc, jo, jako já nepochybuju o nějakým jeho přínosu pro ten tým a tak dále, to já nemůžu vůbec posoudit, ale to, jak se ten člověk chová, sorry, ale to prostě je ostuda, to fakt je prostě ostuda a myslím si, že by se na to tak měli dívat i slavistický fanoušci, jako já bych takovýhleho člověka rozhodně na lavičce svýho týmu nechtěl, jo, takže za mě trošičku divný a uvidíme, co za trest dostane, myslím si, že to nebude úplně smáznutý jen tak, protože tohle z toho, co tam jako ten týpek řekl, jenom co je v zápisu rozhodčího, rozhodně nebylo nic pozitivního. Každopádně, co bylo pozitivní, taky bylo to, že Plzeňáci podle mě ani nevyprodali svůj sektor na Slávy, což vůbec jako nechápu, přímě řečeno. No a taktéž výkon Plzně, jakože 3-0 na Slávy, kámo, dostali vyprovozeno takzvaně. No a co se týče nějakých statistik zápasových, bylo to jasně pro Slávy. Není se čemu divit, Slávy je na koni, má teď docela formu, hlavně nedostává góly, což je prostě extrémně pozitivní a já jsem velmi rád, že za Slávy konečně chytá Tonda Kinský, který má 21 let a je to velký potenciál do budoucna, jak pro Slávy, tak hlavně i pro českou reprezentaci. No a jsem rád, že zase máme mladý golmany, který mají velký potenciál, ať už je to právě Kovář nebo tady Kinský. Takže tohle je za mě extrémně pozitivní, Slávie zase dokázala vyhrát stejně jako Sparta, tudíž v tabulce momentálně je první Sparta, ale pouze o více vstřelených gólů, no a Slávie za 8 zápasů v lize dostala pouze jeden gól, což je za mě extrémní brutál a reálně, kámo, to snad ani jako není možný, to skoro útočí na nějaký rekord podle mě, protože jeden obdržený gól je brutál, to je fakt extrém. Takže Slávie připisuje teda body, Plzeň naopak jako velký budíček, vyhrál jinak Baník v Teplicích, koukám, ok, Hradec doma rozdrtil Slovácko 3-0. Uf, ty vole, to je docela brutální výhra a Karviná porazila Jablonec, ty vole, dobře Karviná, to bych upřímně skoro ani nečekal, ale dobrá práce, ty kráso. No, teď už La Liga, tam to vezmeme v rychlosti jenom, ale co se dělo na Realu, já jsem ten zápas neviděl, díky bohu, ale 4-1 pro Real, vůbec se teďko nebavíme o nějakém výsledku nebo tak. První gól Realu teda mohl být určitě neuznaný kvůli offsideu Bellinghama, který tam jako běžel jednoznačně za balónem, který v tu chvíli se odrazil a Bellingham byl v offsideu. To, že běží za balónem a nedoběhne k němu, neznamená, že se aktivně nezapoje do hry, jak zní definice toho pravidla o offsideu, čímž pádem by měl být offside za mě odpískaný, nebyl, OK, nevadí mi to. Jsem schopný to jakoby pochopit, ačkoliv v Barceloně se takovýhle věci prostě běžně v lize pískají. Loni se přesně to stejné stalo Rafinhovi. Takže moc tomu nerozumím, opět se bavíme o nějaký konzistenci, prostě tohle to za mě offside je, je to jako ten gól Rashforda, jestli se na něj pamatujete, proti Manchesteru City, kdy celou dobu prostě běží za balónem, vole Bruno, nebo kdo to tam byl, nebo právě Rashford, teďko nevím, myslím si, že právě Rashford běžel za balónem, Bruno pak střílel, to je prostě jasný offside a to pravidlo zní tak, že hráč se musí aktivně zapojit do hry, což ale neznamená, že se musí dotknout balónu, znamená to, že prostě třeba jde do souboje hlavičkového, který pak prohraje, to už seš prostě v offsideu, nebo že běžíš za balonem a tím ovlivníš bránící hráče, který potom logicky musí běžet s tebou a tak dále. Tohle všechno jsou věci, které jsou aktivní zapojení a v tu chvíli by se měl pískat offside, což se tady nestalo. No a pak se stala velmi bizarní věc v závěru, kdy rozhodčí písknul penaltu za tohle. Cože? Kamo, reálně, WTF? Jakože z pohledu fanouška Realu, abych byl nasranej, že takováhle penalta byla písknutá. Protože to akorát hrozně nahrává tomu, že prostě Real bude zase vysmívaný a disovaný na sociálních sítích. Bylo to za stavu 3-1, vůbec nic to neřešilo. A jako tady ten týpek, který ho vidíte, že drží Endrika, tak prostě ho držel už od rohového praporku, jo. Absolutně od rohového praporku, držel až sem před vápno. A pak sebou Endrik prostě mrdnul do vápna, skočil tam vyloženě. Jo, tenhle týpek ho pustil před vápnem, podle mě, jsem si skoro jistý, že to je před vápnem tady tohle sto, kdy ho ono ještě pouští a rozhodčí za to písknou penaltu. Nevím, kámo, jak je tohle možný a jako to, jak se sebou Endrik mrskne do toho vápna,
Mně to prostě přijde strašně jako... Tohle je fakt vyloženě zbytečný, jo. Já zastavu 3-1. Nevím, já fakt nechápu, proč... Jako proč je za tohle to penalta, když ten faul byl evidentně venku z toho vápna, nebo podle mě teda aspoň byl, jakože... Jasně, kdyby ho ten týpek pustil až ve vápně, tak je to samozřejmě penalta v tu chvíli, jo, protože... Pokud ten faul pokračuje až do vápna, kde skončí, tak je to pokutový kop podle pravidel. Ale podle mě ten faul prostě do toho vápna nepokračuje. Podle mě ho ten týpek pouští před vápnem a Endrick sebou mrdne do vápna. Prostě tam normálně naskočí. Ale to podle mě prostě v tu chvíli už není faul v vápně. To, že tam Endrick spadne, neznamená, že ten faul byl v tom vápně. Takže za mě absolutní nesmysl a prostě brutálně divný moment. Zase Real má další penaltu a už to začíná být docela nuda. Jako reálně, koliká tato penalta letos je? 6., 7., 5.? Není to trošičku moc, ty vole kluci? No a mimochodem, když už jsme u toho Reálu, za stavu 3-1, Jude Bellingham absolutně evidentně nazve rozhodčího piece of shit po tom, co dostal žlutou kartu, což nevím, jestli je úplně sportovní, jestli by za to třeba taky neměla být druhá žlutá karta. Podívej se na jeho držku, co říká, absolutně jasně. Piece of shit, absolutně jsem vám to zakryl, sorry, ještě jednou vám to pustím, dívej se na to. Piece of shit. Možná řekl dokonce fucking piece of shit, nebo něco takovýho. No, řekl bych, že tady mohla být docela druhá žlutá karta. A jestli Trossard dostává žlutou kartu za odkopávání balónu, tak pojďme teda ty pravidla dodržovat. A mám takový pocit, že prostě na rozhodčího se mluvit úplně nesmí, ne? Tak jak to, že tady Bellingham dostal červenou? Docela pofidérní a zase se o tom bavíme. Konzistence rozhodnutí a nějaká logika v tom rozhodování. Hlavně, že potom Real dostane vole penaltu za to, že faul je metr za vápnem, no. Tak jako děkujeme a gratulujeme. Fakt vole velmi, velmi, ale opravdu velmi pofidérní rozhodování někdy v té La Lize, ostatně i v Premier League a o české lize se radši ani nebavíme. Kromě Realu vyhrála i Barcelona, která rozdrtila Villarreal 5-1, absolutní debakl, to ještě Lewandowski nedal penaltu, 2 plus neproměněná penalta, jsem chtěl říct 2 plus 1, ale 2 plus neproměněná penalta z pohledu Levy, který tím pádem zase si připsal dva důležitý góly. Pablo Torre odehrál fantastický utkání, 1 plus 1, gól jsem neviděl, ale vypadá to na nějaký long shot, ty krásu, hezká asi střela to musela být. Já jsem viděl tu asistenci, ta byla neskutečná na levu, fantastická asistence. No ale kdo měl ještě lepší asistenci, byl Lamin, který, kámo, co to předved za Ačko, jakože týpek prakticky z půlky, šajtlí, přenese těžiště přes celý hřiště, absolutně přesně na Rafinhu, který zakončuje. To je neuvěřitelný. Jako puste si tu asistenci, já ji tam možná mám, tak vám ji možná pustím, protože to je prostě 10 z 10 a Lamine Yamal stále potvrzuje, že patří mezi nejlepší hráče na světě. Obrovskou formu má i Rafinha, který se dvakrát prosadil, takže dva góly pro něho a jeho čísla v letošní sezóně taky nejsou jako vůbec špatný. 5 plus 2 za 6 zápasů, takže průměr víc než bod na zápas. Když už jsme u toho, Lamine Yamal má momentálně v tuhle chvíli 3 plus 5, takže dokonce 8 bodů. Má ještě, ne počkej, bylo to 3 plus 5 nebo 3 plus 6, teďkon si jsem jistý. 3 plus 5 za 6 zápasů, takže 8 bodů pro něho. No a Robert Lewandowski má tuším 6 plus 2, je to tak, takže tyhle si tři hráči mají jako jediný z La Ligy více než 5 goal contributions v letošní sezóně. Ani Mbappé, ani Vinicius, ani Rodrigo, ani nikdo jiný z Realu Madrid, ani z žádných jiných klubů tam není. A Lamin, Leva a Rafinha zatím jedou bomby. Barcelona v La Lize absolutně dominuje. No a kdo se zranil, je Ter Stegen, který je na celou sezónu out. Musím teda říct, že je mi ho fakt líto, protože Ter Stegen v posledních zápasech dostává, nebo v posledních týdnech dostává extrémní hate na sociálních sítích, ale extrémní. Čím už se asi nejde divit, přeci jenom Ter Stegen prostě nepodával ideální výkony, to si asi můžeme přiznat. Na druhou stranu ten hejt, co na něj byl jako za mě až možná moc velký. No a když si to spojíte s tím, že teďkon mu, nechci říct skončila kariéra, ale minimálně mu to dost zkomplikovalo zbytek jeho kariéry a prakticky ukončilo sezónu, tak Ter Stegen si teda neprochází vůbec dobrým obdobím a to ještě ke všemu v tomhle zápase předvedl dva velmi pěkný zákroky, možná dokonce 3-1 byl totiž offside, takže se asi nepočítá. No a Ter Stegen jako odchytal fakt dobrý zápas, bohužel asi poslední v této sezóně. Tady máme mimochodem ještě žlutou kartu na konci a jako omlouvám se, tohle je za mě červená karta, absolutně nechápu, jako tady ten týpek vůbec nechce hrát balón, je to 89. minuta, zákrok jasně z frustrace, tohle prostě podle mě je červená karta. Schválně napište do komentářů,
A jako jestli Lamin bude dostávat kýle skluzy, tak to dlouho asi nevydrží a dlouho si ho neužijeme. Každopádně za mě prostě červená úplně jednoznačně. Tady máme ještě info o tom Ter Stegenovi, který by měl být out na 7 až 9 měsíců, což je prakticky do konce sezóny. No a podívejte se na tohle. De Bruyne se často vyzdvihuje jako nejlepší playmaker na světě. No a za rok 2024 má za klub i zemi dohromady Lamin Yamal 18 asistencí, Kevin De Bruyne 17. To je upřímně řečeno brutální statistika. A Lamin Yamal v 17 letech má za kalendářní rok víc asistencí než Kevin De Bruyne. Jako celkem šílený, ačkoliv De Bruyne tam byl samozřejmě zraněný, nehrál úplně všechny zápasy, i teďko nehraje, ale i tak je to fakt brutální stát. Penalty v letošní sezóně La Ligy, 5 má Real Madrid, 8 celý zbytek ligy, tudíž 19 týmů dohromady. Jasně, OK, píšu si. Skoro 40% gólů Realu Madrid v této sezóně byly penalty. Dobrý, tak to přejmenujte na penalty FC, kluci, trošičku sas moment tohleto, ale ne, některé ty penalty samozřejmě byly, dvě jsou za mě extrémně sus, tam ta Viniciusova, kdy přepadl přes golmana, respektive spíš přepadl kolem golmana, no a teďkon ta Endriková, to za mě určitě dvě penalty jako nebyly, zbytek, tam si myslím, že pak ty penalty byly neoddiskutovatelné, aby jsme byli féroví, ale je to minimálně k zamyšlení, to, že pak Jude Bellingham nedostane třeba žlutou za takovouhle větu na rozhodčího, nevím no, je to prostě klasika, prostě La Liga, Real Madrid, známe to. Tolik tedy k dnešní nabité reakci na výsledky, hojte like, hojte odběr, nezapomeňte na zvoneček a odebírejte i moje další kanály, ať už Sako Plus, nový kanál, který jsem založil, nebo samozřejmě hlavní kanál Mixako, a teď už díkejte mrknout na další videa z mého kanálu, který máte právě na obrazovce. Jo, napište do komentářů vaše názory na dnešní momenty.